Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, už jsem se vrátil z youtuberingu, kde jsem potkal spoustu mých fanoušků, nebo spoustu z vás, a bylo jich asi 30 a nemohl jsem tomu uvěřit, že 30 lidí ode mě chce podpis nebo se mnou vyfotit, ale každopádně bylo to zajímavý, bylo to celkem fajn a jo, jeden fanoušek, myslím, že se jmenoval Kuba, chtěla, abych ho pozdravila z videa, takže zdravím tě Kubo, zdravím samozřejmě i ostatní, co jsem potkal na tom youtuberingu, ale každopádně vraťme se už k videu, nebo brhněme se už na video. Dneska si zahrajeme Goblin Challenge. Ano, Supercell zimně došly nápady, takže dneska nebudu hrát All Goblin Challenge, tohle jsem nevymyslel já, to vymyslel Supercell, ale nebude to tak, že budou v tom deku všichni goblini, ale bude tam prostě jenom nějaký karty s goblinama, budou to deky, které by prostě normálně měly fungovat klidně i na ledru, v challenge, ale budou tam prostě hlavně goblini. Doufám, že jsem to vysvětlil dobře, pokud ne, tak to hnedka pochopíte, sami si tu challenge můžete zahrát, takže pravděpodobně už jste to i pochopili. Každopádně zahrajeme si dneska ten practice. Jak jsem říkal, trvalo mi strašně dlouho dostat se vůbec na těch 9 winů, takže uvidíme, jestli to dneska vůbec dodělám a pokud ano, tak si zahrajeme ještě nějaký bitvy v té challenge, ale pokud ne, tak prostě se zahrajeme jenom ten practice. Asi chápete, pokud ne, je to jedno, jdeme do první bitvy a uvidíme, co dostaneme za deck a snad mi to s ním bude. Prosím, dejte mi nějaký dobrý. Dobrý, dali mi Gianta, takže ten je docela jednoduchý hrát. Máme Bowlera, který navíc je strašně dobrý counter proti těm goblinům, takže doufám, že to vyjde. Oponent na nás hnedka hází Goblin Barrel. Hodil ho docela zvláštně, takže nám ubral nějaký ty životy. A to vůbec nevadí, dáme sem Dark Goblina, hned za náš Goblin Gang. A uvidíme, jestli dáme nějaký damage. Něco málo jsme dali, tady to asi budu muset zapnout. Dobrý. A můžeme klidně začít velký push s Giantem. A dáme sem gobliny. Položil jsem je špatně, ale to nevadí. Neodhadl jsem toho minera. A podle mě teďka, když zakombíme... Hou, on má 3 muškety, cože? A sakra. Uvidíme, jestli ten buller se s ním poradí, nebo ne. Dáme sem ještě Barbarian Barrel. Uvidíme, jestli to něco udělá. Vypadá to, že moc ne. Dáme sem zap na všechno. Ale toto nám umřelo docela hodně rychle. A co my teďka budeme dělat proti těm 3 mušketám, dáme pánové? Dáme sem další gobliny, nic jiného nám asi nezbyde. A on má minera, který to tankuje. A jak jsem říkal, takhle to většinou dopadá, když to hraju já. První tabarka je v čoudu, nevadí, stále to můžeme otočit. Každopádně začneme znova další push s Giantem, co nám asi zbyde. Nemáme tady asi jiný kombo, dáme sem Bowlera. Vlevo proti všem možným goblinům a dáme sem Dark Goblina vpravo. Ale ty 3 muškety jsou prostě strašně velký counter na náš deck. Ať hraju jakýkoliv deck, tak si myslím, že oponent má prostě counter, nebo já nevím. Protože dostat není možný. Uměte se na to, jako co proti tomu můžu dělat? Vůbec nic. Se nedá. No a co teďka budu dělat tady vpravo, jako? Můžu tady hodit barel proti všemu, ale to ty muškety nezabije. Dáme sem Dark Goblina. A je. Goblin Gang. Giant už je skoro mrtvej. Dark Goblin je OP jak něco. Já se přes ty 3 muškety prostě nedostanu. Prostě ne. Řekli si, že nechtějí, abych vyhrál ani ten practice. Takže vím, jak to dopadne s tou challenge. Tohle to podle mě je good game, well played, už jako stejně nemusím nějak extra snažit. Protože, jo. Co prostě proti tomu nemám dělat, to nevím, to je mi záhadou. Good game, well played, jo. Myslel jsem si, že máme dobrý deck, když máme toho Gianta, ale měl ještě lepší deck s 3 mušketama. Jo, dobře, jdeme do další bitvy, snad se to povede líp. Tentokrát máme ty 3 muškety my, takže tohle to prostě musíme vyhrát, jinak to nejde. Máme tady minera, barrel combo, takže proč to sem nedat? Uvidíme, co proti tomu bude mít. Má Goblin Gang, který mu tolik nepomůže. Ubrali jsme mu asi 600 damage. Takže docela dost.
Dáme sem barel, všechno možný. Zapnem tady to, je to asi zbytečný. Dobře, Dark Goblin nám dá nějaký damage. Asi dorovná naše skóre, ale nevadí. Je to zatím vyrovnaný, držíme se. Napíšem oponentovi wellplayed. A když tam zadáme ty tři muškety, tak bychom měli mít velkou šanci udělat nějaký smrtící kombo a porazit ho. Uvidíme, co bude mít. Má Knighta. A podle mě jiný tank v tom deku mít ani nemůže. Takže to nevypadá vůbec špatně. Dáme sem Ice Golema. Goblin Gang. Všechno možný, musíme udržet ty muškety naživu. To je naše priorita momentálně. Dáme sem Minera. Krása. A ten deck bude pro ně tankovat, vypadá to dost dobře. Možná mu zničíme tu pravou taverku. Úžasný, tři muškety jsou prostě OP. Já vám to říkal. Tři muškety nejde porazit, pokud nemáte Fireball, nic takovýho. Zjevně tady v té challenge. Což ani nevím, jestli nějaký z decku má. Mám tady připravený zap, kdyby tam něco přihodil. Vypadá to, že tam nic nedá. Dal Knighta, ale pozdě. Dáme sem teda tři muškety. Doufám, že stihneme prosajkovat našemu zapu. Akorát včas jsem ho položil. Stihneme sem dát Ice Golema, doufám, že jo. Pozdě, bohužel, nevadí, dáme sem aspoň Dark Goblina. To jsem taky použil docela pozdě, protože tam mezi tím něco přihodil. Ale mezi tím nám tady kráčejí dvě muškety, které budou střílet do hlavní taverky. Nebo střílely by, pokud by tam nedal toho elektrovizarda hnusnýho. Dáme sem Goblin Gang a nesmíme to na konci pokazit. Což jde jednoduše udělat třeba takhle. Oh, dobře. Jdeš na full, kámo, jdeš na full. Nezajímáš. Dobrý, podařilo se to. Wow, tohle bylo docela zajímavá hra. Myslel jsem si, že jsem to pokazil na konci, ale mezi tím jsme to vyhráli. Vyhráli jsme practice. Oh yeah. Tyjo, trvalo mi to docela dlouho mimo kameru. Takže jsem rád, že to teďka docela vyšlo. Tím pádem si můžeme zahrát tu challenge. Úžasné, nikdy jsem nebyl tak rád, že jsem dohrál practice. Opravdu ne. Podíváme se, co se děje tady. Nic extra. Takže půjdeme do první bitvy, tentokrát je to challenge, takže už tam budou prohry. A to zase tak nevadí. Napíšem tady good luck, dáme mu palečky. Hrajeme docela zvláštní deck, máme tady oba barely. Můžeme asi začít s Skeleton barelem, klidně. Dáme se Dark Goblina. Máme tady Knighta, což bude dobrý counter. Takhle hop, krása. Kdyby to chtěl ten barel. Gobliny. Dobrý, sice nám ubral nějaký ty životy. Ale teďka máme docela dobrý push. Který by mohl docela dost damage. Dobrý, ubral jsme mu asi 600, což je pěkný, on nám ubral asi jenom 100. Zatím vyhráváme. Daří se nám, takže snad to nepokazím. Dáme Skeleton Barrel zase asi dozadu, jakmile budeme mít 10 elixírů. Takže tak si musíme šetřit ten barel proti jeho barelu. Což je něco divně. A dáme si Barbarian barel proti Goblin barelu, což dává smysl. Teďka nám to docela dobře šípnul. Ale i tak bychom mohli dát nějaký ten damage. Uvidíme, jestli něco udělá. Skeletoni by se mohli dotknout té taverky. Jo, dalo to asi 300 damage, což je vše, co jsem chtěl. Máme tady Elektrovizarda. Au, oh, teď jsem udělal chybu. Chtěl jsem otlačit toho Dark Prince a nedošlo mi, že to nejde. Ale dobrý, stále vyhráváme. Je to v pohodě. Radši to nebudu riskovat, nebudu tam házet ten Goblin Barrel. Počkáme si, až nám všechno umře. A jemu taky. Dáme se dnesky Dark Goblina. Ať to zabije ty Spear Gobliny. Teď nám šípnu. Oh, to nevím, jestli zrovna od něj bylo chytrý, protože teďka tady můžeme zandat. Knight barrel combo a on nebude mít ty šípy. Má jenom Goblin Gang, který mu tolik nepomůže, Knight to tankuje. A tohle vyšlo hodně dobře. Dáme sem Elektrovizarda. Máme tady Goblin Gang proti jeho barelu. To nám docela dost pomohlo. A já si počkám, až tady to proběhne. Zase použil šípy, opakuje svoji chybu. Já si hloupej nebo co.
Dáme sem Knighta. Barrel. Skeleton barrel. Bohužel ten Knight, bohužel ten jeho Dark Prince nám zabil ten náš push. A to tolik nevadí. Já jsem teďka menší damage. Co budeme ale teďka dělat? To je mi záhadou. Sakra. Teďka ten jeho barrel dal docela velký damage. Víc než jsme chtěli určitě. Ale já si věřím, že to dokážeme dodělat. Máme teďka dva elektrovizárdy. A naši goblini dali hodně velký damage. Dáme sem Goblin Gang. Dobrý. Jak jsme to defovali? Barbara se dotkne taverky. Uvidíme. Potřebujeme ten jeden Goblin Barrel. Dobrý, elektrovizár to dodělal. Úžasná hra. Napínavá, good game, well played. Super, jsem spokojený. Mimo kameru mi to vůbec nešlo, ale teďka se mi docela daří, takže jsem za to rád. A jdeme do druhé bitvy. Také máme zase toho Gianta. Nebo zase, prostě ho máme. Já už si nepamatuju, co jsem hrál na kameru a co ne. Takže už jsem na ten deck prostě hrál. A vím, že není zase tak dobrý. Ale každopádně proti goblinům se ten bowler hodně hodí. Takže začneme Giantem vzadu. Uvidíme, co bude mít náš oponent. Že tak proti barrelu máme náš barrel. Ale on mezi tím hraje Goblin Gang, takže můžeme taky splitnout klidně gobliny. Má Dark Prince, OK. To ještě nic neznamená. Uvidíme, jestli náš Dark Goblin bude schopný zabít jeho Dark Goblina. Asi ne. Položil jsem ho špatně. Ale nevadí. Máme tady toho bowlera, který by nám to měl ubránit úplně v pohodě. A sakra, má toho Real Gianta. Má Real Gianta. Ne. Barrel. Úplně k ničemu. Dobrý, ubral nám hodně damage. Hodně života. Já si to pořád pletu tady ty dvě slova. Asi nikdy nepřestane. Zap na všechno. Ale není to tak strašný, mohlo by to jít horší. Potřebujeme tam dát tu goblin hatku možná. Aby jsme ho postupně ničili. V průběhu hry. To je asi taky její smysl. Až to tak uděláme, dám to tak, aby nemohl na ní ten Real Giant střílet přímo z mostu. Já doufám, že jsem to položil dobře. Dáme sem plně toho bowlera. Proč ne, dáme sem. Barrel by tam asi nestih. Asi by tak daleko nedojel. Použil si Dark Prince. Což mohla být chyba. Máme tady teďka Dark Goblina. A máme tady barrel proti všemu. Ale bohužel on má toho svého Dark Goblina. A já se prostě přes jeho obranu nemůžu dostat. On přes tu naší se dostane ale vždycky, protože má toho hnusného Real Gianta. Nevadí, dáme sem další Goblin hatku. Uvidíme, jak to půjde s ní. A sakra, ta princeska je fakt hnusná. Co mi teďka budeme dělat? Má ten hnusný fireball. Dobrý. Zatím v pohodě. Dáme sem barrel proti všemu. Dobrý, teďka bychom to mohli nějak dát. Uvidíme vás z tohoto Dark Prince, ale i tak. Vypadá to dost dobře. Zapneme tu taverku. A tohle byla úžasná otočka. Good game, well played. Nečekal jsem, že se přes toho Real Gianta dostaneme, ale zvládli jsme to, vyhráli jsme, úžasná hra. A mám chuť si dát ještě jednu. Dokud se mi daří. Až dostaneme výhru, 500 goldů, to je úžasný a jdeme do další bitvy. Tak jo, tohle bude konec, pokud se vám video líbilo, dejte dolů like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dolů dislike a pokud jste nový na kanále a líbí se vám můj content, tak určitě dejte odběr, ať nepřijdete o žádný nový video. Tak jo, to bylo všechno a uvidíme se u dalšího videa, tak zatím, čus!